Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál, u dalšího, už třetího dílu, který bude věnován Slovensku zejména a mnoha souvislostem, které mají návaznost na dění v celé Evropě a potažmo na celém světě. Článek, jehož třetí část si přečteme, má název O zemi, kde se nebudeme bát umírat. Je to třetí článek, ale ten první název byl trochu jiný. Takže pan Nikita, který je autorem, tento díl označil C.II. U nás je to třetí část, tak jak to čísluji já. Originál toho článku najdete na serveru nvoo.org a článek vyšel 27. října 2020, pokud se nemýlím, rychle se podívám dolů, jestli jsem si to zapamatovala správně, to datum. Já vám samozřejmě přeji příjemný poslech a hodně dobrou soustředěnost, protože to vůbec není jednoduché jednak rozklíčovat ty situace, to pro nás udělal Nikita, ale potom i se v tom zorientovat pro člověka, který se jednotlivými událostmi, většinou historickými, nějak podrobněji nezabýval. Tak pustíme se do toho. O zemi, kde se nebudeme bát umírat. Článek II. V našem číslování třetí část. Těm, kteří stále ještě bájí o postupném vyhasnutí Ruska, vzkazuji, že jediné, co nás v dané souvislosti trápí, je to, abychom neprochladli na vašem pohřbu. Toto řekl Vladimír Vladimirovič Putin na Valdajském fóru 22. října 2020 a Nikita to používá jako jakési motto k tomu článku. Egregoriálně matriční rozbor balady Déšť v Nant od Barbary. Co z toho vyplývá pro Slovensko? Ve světle intrikujících datumových a historických paralel požáru Nantské katedrály uvedených v předcházející části studie, tedy událost v Nant, dodatečně vypadá jako dopředu plánovaná a globálně koordinovaná akce s významnými symbolickými konotacemi. Jak ukážeme níže, jde jakoby o trojitou matrici. Vraťme se teď zpátky k Barbaře a zkusme zanalyzovat to, o čem šansoniérka zpívá v písni Déšť padá na Nant. Překlad té balady jsem četla už minule, ale teď jej tedy přečtu znovu. Déšť padá na Nant, podej mi ruku, nebe nad Nant, mi utápí srdce ve smutku. Jednoho celkem běžného rána, je tomu asi rok, mě město přivítalo bledým oparem. Když jsem tam vystoupila ze stanice, Nant mi tehdy bylo neznámé, nikdy jsem tam předtím nebyla. Musela jsem dostat tu zprávu, abych tam nakonec přišla. Madam, buďte na setkání ulice Vlčí stodoly 25. Pospíchejte, neboť naděje je málo. Přál si vás velmi vidět. Když klepala mu poslední hodina, po mnoha letech tuláctví, najednou mi sem zavítal s přeplněným srdcem. Jeho křik trhal mrazivé ticho. Od té doby, co se vytratil, jsem ho celé roky čekala. Vagabunda a přízrak. A hle, jak se mi vrátil. Ulice Vlčí stodoly 25. Pamatuji si to setkání. Vryla jsem si do paměti ten pokoj na konci chodby. Usazení okolo krbu čtyři muži, když jsem vešla, povstali. Světlo v pokoji bylo chladné a bílé a muži oblečeni do nedělních šatů
Na nic jsem se jich neptala, těch divných společníků, nic jsem neřekla, ale z jejich pohledů mi bylo jasné, že už je pozdě. Přesto jsem tam došla. Na setkání v ulici Vlčí stodoly 25. Ale on mě už neviděl. Zmizel ve věčnosti. Takže už teď znáš příběh. Vrátil se mi jednoho večera a byla to jeho poslední cesta a jeho poslední přístav. Chtěl se jen před smrtí ohřát nad mým úsměvem, ale zemřel v tu samou noc bez vyslovení s Bohem, bez miluji tě. U chodníku, lemujícím mořský břeh, uprostřed zahrady z kamenů jsem ho uložila k odpočinku, aby našel mír a klid pod růžemi. Můj otec, otec můj. Na Nant padá déšť a já si vzpomínám, že nebe nad Nant mi srdce ve smutku utápí. Na pohled je to smutná balada, ve které autorka vypráví, jak jednoho upršeného rána zavítala do Nant poté, co obdržela zprávu, že její otec, kosmopolita, námořník, umírá a jak nestihla dojít včas, aby se umírající po vagabundsky stráveném životě mohl naposledy ohřát nad jejím úsměvem. A jak ho pochovala u moře v kamenné zahradě pod růžemi. A teď si zkontrolujme biblické a jiné matrice. Poetka do Nant dorazila ráno a městská obloha jí hned přivodila nezapomenutelný pocit smutku. A skutečně, požár katedrály vypukl v sobotu 18. července ráno v 7 hodin 30 minut a trval téměř do 11 hodin. Pohled na hořící kostel v zajetí dýmu a plamenů zahajících do nebe skutečně pro každého francouzského vlastence musel navodit smutek o to větší, že se udál jen pár dnů po národním francouzském svátku dobytí Bastily 14. července. Barbara zpívá na pohled o smrti svého otce, avšak alegoricky i o smrti v uvozovkách otce s velkým O, to jest jakoby metaforicky v uvozovkách Boha či Krista, respektive křesťanství ve Francii. Neboť křesťané už tam pomalu začínají být považováni za nepřátele společnosti. Žádný omyl ani náhoda s tím požárem, vždyť právě strůjci kapitalistického systému na základech biblické koncepce jsou největšími nepřáteli tradičního křesťanství a odkazu Boha, pomlčka slovo, Bůh, slovo, to právě jejich Bůh nesnese, když někdo trhá ze stromu poznání a dokáže odlišovat dobré od zlého, jak svědčí jejich hlavní ideologická zbraň, kniha Genesis, napsaná ne dřív než v 16. století našeho letopočtu. Na jedné straně. Na straně druhé může jít také o symbolickou alegorii na smrt Londýna, respektive, jak to řekl nedávno Fico, smrt liberalismu v Evropě. Mimochodem něco podobného už zhruba před 2 lety ozvučil Vladimír Vladimirovič Putin, když řekl, že se svět musí ubírat jinou cestou, že liberalismus evidentně selhal. Vždyť autorka ztotožňuje svého písňového otce s vagabundem, kosmopolitou a námořníkem, přičemž všechny tyto vlastnosti sedí na Pax Britannica.
Viz například její historicky danou námořní projekci, který je vlastně nad množinou Pax Americana, tedy rozhodně od dob Titaniku a založení Fedu a obzvlášť od tichého převratu v USA. 1963 smrt Kennedyho, 1974 rezignace Nixona, kdy se zrušil zlatý standard a USA se staly méně suverénním státem než instrumentem mezinárodní korporatokracie a globálního řízení. Ten Lyndon LaRouche také nekecá jen tak do větra. Ve zprávě do větru, ono je to slovensky, tak se omlouvám. Ve zprávě, kterou autorka monologu obdržela, stálo: Madam, buďte na setkání na ulici Vlčí stodoly číslo 25. Pospíchejte, neboť naděje je málo. Chtěl vás velmi vidět. Tento exces s požárem v Nantes, který byl už úplně přes čáru, ohrožuje samotnou podstatu řízení globálního prediktora ve Francii a proto bude znamenat konec londýnského Sionu, pro který vlastně nantský požár a tím spuštěný proces korunovaný bejrůckým výbuchem a samoodpisem Evropské unie byl tedy Pyrrhovým vítězstvím, předzvěstí pádu. Toto si, vážení přátelé, myslím také, že si globální prediktor nebo globální zákulisí už svou nadvládu nad světem v žádném případě neudrží. Pochopitelně to bude postupný proces a k nějakým převratným změnám nedojde zítra, ale domnívám se, že přesně tak to je, jak to píše pan Nikita. Očividně, za cenu maximální mobilizace v uvozovkách kontinentálů, ba dokonce i za cenu předvídatelné ztráty řízení globalistů v budoucnosti, neboť to dospělo tak daleko, že možná už jen ruský svět zachrání situaci. Vždyť Macron už běžně telefonuje s Putinem a nejedenkrát opakoval tezi o v uvozovkách Evropě od Lisabonu po Vladivostok a teď ještě i přijímá drakonická protiislamistická nařízení, ba i to stětí učitele na pařížském předměstí vyšetřují s největší možnou přínosností. Takže proto ta dvoj až trojsmyslnost v symbolu v uvozovkách umírajícího otce s velkým O. Je to jakoby trojitá matrice, buď umře křesťanství, nebo Sion, nebo globální prediktor, nebo všichni dohromady mohou si vybrat. Francie a Evropa jsou teď tím příslovečným balkánským sudem se střelným prachem. A Knot silně čmoudí a uhasit ho může už jen Rusko a nezdá se, že by příliš chtělo. Tady k tomu dodám, že dokonce už i pan Macron požádal Vladimíra Vladimíroviče Putina o pomoc v boji proti islamistům. Ta informace vyšla na armádném magazínu a ten článek si přečteme potom v Letem světem internetem. Pokračujeme v rozboru. Umírající otec vagabund, pomlčka kosmopolita, to znamená stělesnění mezinárodních bankstrů, námořník, to je námořní moc Británie, který cestoval po světě, nestaral se o rodinu a nechal vlastní dítě na pospas osudu. V závorce, cítíte ty paralely k řízení podpindostníků dneška a jejich konkrétní politiky ve školství, ideologii, kosmopolitismu, války proti tradiční rodině a přetrhání generačních vazeb přes názorové odcizení a ty zločinné školní semináře o dezinformacích? Takže ještě jednou, umírající otec, vagabund, kosmopolita, což je stělesnění mezinárodních bankstrů, námořník, to symbolizuje námořní moc Británie,
který cestoval po světě, nestaral se o rodinu a nechal vlastní dítě na pospas osudu, umírá na ulici Vlčí stodoly číslo 25, to jest jakoby pod dohledem vlků, nebo v přeneseném významu valachů, pomlčka volchvů, žreců. Viz moje poznámky k biblickému pojmu Chavila Chaldeji. A častý výskyt příjmení Valko, Volko i například na Slovensku. Symbolika vlků, jakož i psů, odkazuje na takzvané strážce globální moci. V závorce proč asi má Naka v logu vlka? A v závorce anglicky nenechme se mýlit, není to Matovič, kdo vede a řídí stávající lov hlav Naky. Doufám, že to správně chápu, zřejmě má na mysli lov na některé lidi z Naky, že budou v Nace slovenské padat hlavy. Tady narychlo jsem k tomu našla na hlavních zprávách, že slovenská inteligence se postavila proti praktikám Naka. Jedná se zřejmě o další případ šikany, tentokrát proti studentovi Jánu Patušekovi za prodej triček nějakých, dál to číst nebudu, nebudu to ani otevírat, ale vypadá to, že tedy v tomto smyslu se na Slovensku něco děje. Přiznám se, že toho jsem si ani nevšimla, byť to Slovensko se snažím sledovat, ale je toho opravdu hodně. Tak snad je to myšleno v článku pana Nikity takto. Tak ještě jednou, častý výskyt příjmení Valko, Volko na Slovensku, symbolika vlků, jakož i psů, odkazuje na takzvané strážce globální moci. To si zase můžeme připomenout, těch 11 vlků, kteří útočí na ovce ve východních Čechách a nic se s tím nedělá. Dále symbolika vlků, jakož i psů, odkazuje také na žrece, náležející k číslu 2 plus 5 rovná se 7. Dál k v uvozovkách červeným nebo kontinentálním, vážícím se ke kultu sedmi bolestné. Tito v uvozovkách blci sedmi bolestné, tedy jakoby dohlížejí na smrt liberalismu v Evropě. Přímo v pokoji seděli okolo krbu čtyři neznámí muži v nedělních oblecích. Pokud si vzpomínáte, ve Finis Coronat opus 3/3 jsem psal o pozoruhodné básni De Miky Smutná vrba, která v sobě nese symbolický odkaz o krachu nebo na krach biblického projektu a Sionu na Slovensku. V závorce Smutná vrba je synonymem porážky Izraele, smutku a babylonského zajetí. V souboji s globalisty pomlčka kontinentály. V závorce vrba jako symbol starogermánského boha pomsty, přičemž zároveň je tu okno možností pro naši vlastní seberealizaci podle schématu, kde se dva perou, třetí se směje, tedy tady je třetí vítězí. Vrba je totiž ve slovanském světě vnímána jako stělesnění jara vody, voda je zároveň informace, nového života a radosti. Dostáváme z toho, že vrba v básni D. Miky sehrávala funkci dvojité matrice. Pro Sion smutek, pro nás radost a znovuzrození k novému životu díky vodě. Čili díky informacím asi má na mysli také mimo jiné. A právě to je čitelné i na úrovni druhé významové řady z barbařiných řádků o tom, že v místnosti, kde skonal její otec, seděli čtyři v nedělních oblecích. Pojem čtyři v závorce sotr může být v jistém smyslu hyperbolou na zem sotr edu, takže jako zem středu, odvodňovanou isterem,
závorce STR, pomlčka Dunajem, která měla v historii mnohá pojmenování, například Arkádie, Dácie nebo i domovina apoštola Pavla. V matrici v uvozovkách NH, Rastislava nebo i Pavla Step, pomlčka Tars, lomeno Taršíš, ještě v 17. století a Ortelius do mapy Panonie et Ilirici umísťoval velkou etnickou skupinu Taurisci. Etymologický kořen trs lomeno str, trs lomeno str v různých obměnách a variacích je v našem regionu široce přítomen. Viz typonyma Ostrava, Turzovka, Turjec, Štrba, Ostrihom. Takže jestli to správně chápu, tak Nikita říká, že čtyři, jak seděli v té jizbě, v tom pokoje čtyři, muži v nedělních oblecích, že pojem čtyři může být hyperbolou k zemi středu, sotr, čtyři, sotr, a střed, sotr, et, odvodňovanou isterom, zase je tam přítomné to sotr, Dunajem, která měla v historii mnohá pojmenování, například Arkádie, Dáčie nebo i domovina apoštola Pavla. A etymologický kořen trs lomeno str v různých obměnách a variacích je v našem regionu, má na mysli Slovensko, široce přítomen. Viz toponyma Ostrava, Turzovka, Turjec, Štrba, Ostrihom. Tito čtyři muži byli oblečeni do nedělních obleků, ale my přece víme, že neděle rusky zní jako vzkříšení. To je pravda, vaskresenie je neděle. To jest nový život, jak bylo naznačeno výš, skrz slovanské konotace smutné vrby, pomlčka Salix Babylonica. Ergo, pokud to správně uhrajeme, bude pro anglosionistický močál, čili bažinu, finis coronat opus, lomeno, smutná vrba, pro nás nový život a vzkříšení, souběžně s triumfem naší slovanské vody, to jest informace. Ale jen v tom případě, když zvítězíme tam, kde se dva perou. Vážení přátelé, přesně tak to vnímám já v tuto chvíli. Ale je také pravda, že to okno možností bude otevřené jenom nějakou dobu. Takže je nutné najít tu správnou chvíli a využít ji. Ještě jednou to přečtu. Ergo, pokud to správně uhrajeme, bude pro anglosionistickou bažinu finis coronat opus lomeno smutná vrba, pro nás nový život a vzkříšení, souběžný s triumfem naší slovanské vody rovná se informace. Ale jen v tom případě, když zvítězíme tam, kde se dva bijí nebo perou. Nuž, kontinentálové zápasí s Atlantisty o Slovensko, posledně si to odnesl Kolár, a při naší suverenizaci je třeba využívat rozporů mezi nimi ve svůj prospěch, využívat objektivní okolnosti pro realizaci našich subjektivních cílů. Takový složitý úkol, pokud to tedy ještě vůbec bude možné, zvládne jen Fico. Ale ani ten nezmůže nic, pokud bude národ rozptylovat svůj potenciál na všelijaké pofidérní strany, na Pellegriniho nebo na patrioty v uvozovkách, které spojuje především jedna kruciální vlastnost v uvozovkách patriotů, že jsou na vodítku SIS a Vatikánu a že jsou podlí. SIS je Slovenská informační služba. Sion, liberalismus, Sion lomeno liberalismus, je podle slov písně pochován v kamenné zahradě u moře,
pod růžemi. Kamenná zahrada, nebo v doslovném překladu zahrada kamenů, Jardin de Pierre francouzsky, jakoby odkazuje na kamenštiky, lomeno muráry, takže na zedníky nebo kameníky, respektive na svobodozednářství nebo tajemství globální moci. Zároveň v římské tradici pojem suprosa, to znamená doslova pod růží, znamenal to samé, co tajemství. A barbařin v uvozovkách otec také byl pochován v zahradě v závorce hřbitově s otazníkem kamenů, lomeno svobodných zednářů, přičemž pod růžemi sub rosa. Co to znamená prosion, pomlčka liberalismus, pomlčka Pax Britannica, jehož vyjádřením vlastně vždy bylo svobodné zednářství, viz například známý priorát Sionu? Pod jakou rosa bude pochován? Svobodné zednářství, oficiálně zlegalizované v Evropě v den svatého Jana Křtitele 1717, v závorce ačkoliv v různých podobách existovalo už dřív, Wesley, Beigand a Lincoln ve Svatá krev a Svatý grál, bylo odjakživa funkcionálním operátorem globalistů, pomlčka Benátčanů a východoindické společnosti jako tvůrců Pax Britannica a kapitalismu jako nadnárodního systému. Svobodozednářské lóže se dělily na ostrovní britské, které u sebe doma prosazovaly ideje patriotismu, monarchismu a konzervativismu, zatímco kontinentální lóže vyznávaly hodnoty kosmopolitismu, internacionalismu, politického liberalismu, čili v konečném důsledku nahrávaly Británii, nebo spíš londýnské city, která díky tomu v tandemové hře s protestantskou dynastií na trůnu mohla hrát úlohu arbitra a udržovatele balance of power, takže rovnováhy moci v Evropě. Tento stav trval až do porážky Francie v prusko-francouzské válce 1870 až 71. Málo kdo ví, že Napoleon III. Si podepsal rozsudek, když chtěl zavést v Evropě bimetalický systém. Francouzské lóže dostaly od ostrovních direktivu, že v uvozovkách malý strýc velkého synovce musí být svržen a Prusové jakoby zázrakem fenomenálně vyhráli. Situace je dnes v mnohém velmi podobná, jelikož tato krátkodobá v uvozovkách výhra se pro ostrovní lóže v dlouhodobé perspektivě ukázala jako prohra, protože později Bismarck sjednotil německé a většinu kontinentálních lóží s tím, že v uvozovkách ostrovním bratrům vzkázal, že od nynějška bude v Evropě nový arbitr. Německé lóže ve spojení s kontinentálními a monarchistickými evropskými elitami s anglosasy dvakrát prohrály ve 20. století, ale vždy se z toho nějak dostali a teď zřejmě asistujeme při jejich konečném duelu. Ano, vážení přátelé, tak to skutečně vypadá. V návaznosti na dnešní konfrontaci a její puls, měřitelný stádiem klinické debility europoslanců, se dá říct, že situace se opakuje. Toto poslední vypětí evropské homočálu, čili evropských bažin, odstartovaného požárem v Nantes a korunovaného rezolucemi Evropského parlamentu o Navalném a Bělorusku, bude pro Londýn pomlčka Kartágo fatálním, bude to Pyrrhovo vítězství, opičí pracky všude, kde se jen obzrieme, čili kam se jen podíváme, a projekt Evropské unie definitivně odepsaný, což jen potvrdil Putin na Valdaji. Ten projev Vladimíra Vladimíroviče Putina na Valdaji jsem pro vás načetla a vysílali jsme jej minulý týden a je v našem archívu.
V tom projevu de facto Vladimír Vladimírovič ohlásil koncepci lidskosti, kterou se vydává ruský svět, a zároveň je to nabídka i pro všechny ostatní země světa. Sice tam nepoužívá pojmosloví nebo terminologii koncepce sociální bezpečnosti, ale je to naprosto v souladu s ní. To je jenom tak na okraj a pokračujeme v článku. Ať by tento duel dopadl jakkoliv, výsledek bude pochovaný buď v zahradě / na hřbitově svobodných zednářů nebo na svobodozednářském hřbitově pod růžemi Suprosa, což zřejmě znamená, že nový postlondýnský svět, který globalisté původně plánovali jako NVO, nebude budován na úkor Ruska proti Rusku a na jeho ruinách, ale právě že lehne Suprosa, to je Roša, respektive Rus, Rasia nebo Rasia. Například biblický prorok Ezekiel v 38. kapitole varuje před zákeřnými nepřáteli lidu božího a vyjadřuje zřejmé úmysly Břežinského jednomyslníků, čili těch, kdo s Břežinským souhlasí, kdo jsou s ním myšlenkově v souladu, ve věci budování NVO, když píše dvě. Synu člověka, obrať svou tvář proti Gogovi země Magoga, knížeti Roša v závorce Rusy, Mešecha v závorce Moskvy a Tubala v závorce Tobolska nebo moskevské Tartárie, / Kitaja, a prorokuj proti němu. 3. A řekneš, takto mluví pán hospodin, hle, přijdu proti tobě, Gogu. Přijdu, tady je přijdu, ale spíš asi přijdou, bych řekla, proti tobě, Gogu, kníže Roša, Mešecha a Tubala. 4. A zavrátím tě a dám obrůčky do tvojich čelistí a vyvedu tě i všechno tvoje vojsko, koně i jezdce, kteří všichni jsou bezvadně oblečení, velké shromáždění s pavézami a štíty, všechno takový, kteří pracují nebo umí to s meči. 5. Peršan, Etiop a Půd s nimi, ti všichni opatření štítem a lebkou. 6. Gomer i všechna jeho hejna, dům Togarmy, nejdelší kraje severu a se všemi jeho hejny, mnohé to národy s tebou. 7. Přichystej si všechno, ty i všechna tvá shromáždění, která se shromáždila k tobě, a budeš jim stráží. 8. Po mnoha dnech budeš navštíven, na konci roku přijdeš do země, která je navrácená od skázy, čili asi odvrácená od skázy meče, shromážděná její lid z mnoha národů na vrchy Izraelové, které bývaly ustavičně pouští. A teď zase Nikita komentuje, jakže to říkala ta Vanga o pabědítělovi vítězovi, který bude netot, a že kdy se všechno rozplyne, zůstane jen sláva Vladimíra? Asi když se všechno rozplyne, zůstane jen v uvozovkách sláva Vladimíra? Už chápete, proč je tak důležité Smeru vrátit staré logo a ne používat toto nové, doprava otočené dvojité esíčko? Dokud bude toto logo přetrvávat, do té doby nebude Smer očištěn od různých beňových, glváčů, blanárů a mažgůtů.
závorce, tobě to ještě, kámoš, spočítám. Vždyť staré logo, pokud se na něj podíváte, vlastně má podobu růže a je na úrovni druhé významové řady neskutečně potentní a, jak teď chápeme, nejen jako symbol dne žen a 8. března. Staré logo Smeru /SD skutečně ukazuje jediný správný směr pro Slovensko zadaných podmínek. A teď jsou tady ta dvě loga pro srovnání. Celý rozměr té brutální akce v Nantes nepochopíme, pokud nebudeme analyzovat její následky při zohlednění principu qui bono, komu to přináší prospěch. Zakrátko po požáru v Nantes už 5. srpna 2020 se provalila zpráva, že vůči třem příslušníkům francouzské tajné služby DGSE bylo zahájeno trestní řízení pro obvinění z toho, že se chystali v rámci údajně neslužební akce zavraždit 54-letou ženu. Je tady uveden odkaz na to. Dva komplici byli už 24. července, to jest 6 dní po Nantes, po tom požáru, překvapeni in flagranti zásahem francouzské policie, která je našla v ukradeném autě s falešnou SPZ. Ve vozidle policisté našli i vojenské nože a tašku s pistolí a 12 náboji. Třetí agent DGSE byl zatčen 31. července 2020. Pokud budou usvědčeni, mohou tito tři v uvozovkách spoluúčastníci organizovaného gengu dostat 10 let. No, co k tomu říci? Víte, něco takového je samo o sobě směšné, protože tajné služby prakticky všech zemí se přeci nezabývají uměleckou kritikou, ale právě špinavými záležitostmi. A to teď říkám nezávisle na tom, zda ti tři chlapíci něco plánovali nebo ne. Vinit v uvozovkách tajné ještě i s takovým mediálním humbukem, s takové věci je jako vinit tygra z toho, že chce sežrat gazelu. Smysluplný řídící rozměr však tato akce nabývá, pokud ji vnímáme jako výstup mocenského boje ve vrcholných úrovních francouzských elit, který je přímým následkem nantského požáru, to jest brutálního řídícího manévru anglosionistů, kteří přece vidí ve francouzské tajné službě hlavního protivníka, jelikož mnoho francouzských tajných jsou právě že v uvozovkách golisté, mnozí vysloužilci a důstojníci mediálně šíří pro mainstream nepřijatelné informace o podstatě francouzských problémů a přitom forzírují, čili posilují nebo tlačí, nebo jak to nazvat, myšlenku konsolidace spolupráce Evropy a Ruska, respektive odstřižení od londýnského močálu. Takže komu přinesl prospěch požár v Nantes, qui bono, požár v Nantes? Od toho momentu a obzvlášť od výbuchu v Bejrútu začalo být zřejmé, že Macrona bažina definitivně ochočila. To proto se v uvozovkách Fantomas zlobí, jako před jistou dobou skrz RTVS vzkázal GP našemu domácímu močiaru, čili našim domácím bažinám. Paralelní proces vidíme v Německu na příkladu s Navalným. Bažina dosáhla v Evropě své poslední Pyrrhovo vítězství, které se jí stane i osudným. Obecné schéma je následující. Strana Viki, takže bažiny nebo americké státní elity, budou i nadále utahovat šrouby, čímž si proti sobě poštvou všechny, závorce
korona opatření, ale zároveň připraví půdu pro odpis svých struktur a struktur Evropské unie, protože národní elity je nebudou poslouchat a zahraničí Rusko a Čína s těmito nacistickými pohrobky jednoduše nebudou jednat. Ještě jednou, toto je poslední Eurokomise a poslední Europarlament. Připraví se půda pro převraty a občanskou válku v závorce kontrolovanou v celé Evropě a globalistický plán je zřejmě následující. Zanevřít na západní Evropu, přenechat ji islamistům, ano, přesně tak to vypadá. Úplně mi mluví z duše pan Nikita. A urychleně budovat mezimoří, respektive dnes se tomu říká Trojmoří, všichni víme, že je to Rakousko-Uhersko 2. Absolutně souhlasím s tvrzením, že jeden z důvodů, proč má teď Česko nejvyšší koronastatistiky per capita, je ten, že Zeman a Babiš se nezúčastnili nedávného summitu o Trojmoří. To, že se ho nezúčastnil Matovič, nikoho netrápí. Za Slovensko už teď rozhodují jiní. Avšak situace je taková, že tyto procesy přeformátování se mohou vymknout z rukou samotným globalistům, neboť úroveň rozporů a nebezpečí je nepředstavitelná. Jde o to, kdo ovládne protestní vlnu. Ve vizi globalistů se tak či onak se žádnou perspektivou národních států v jakékoliv podobě nepočítá. Nuže, my hlavně musíme všechny síly soustředit na odrazení lidí od toho, aby chodili do ulic a potom třeba jen ve správné chvíli po koordinovaném odpise Matoviče zhora, počítám do 2 měsíců, nebo typuji, píše pan Nikita, v důsledku amerických voleb převzít iniciativu a stanovit si vektor cílů ČSR. Zase totéž, přátelé, kdo mě posloucháte, víte, že o tom hovořím nejméně 2 roky. Jedině Československo, spojení nás a Slováků opětovné, nás může zachránit před zničením jako národů. Tady už teď nejde jenom o, v uvozovkách, jenom o žebračení. Tady jde o národy, které zmizí. Do 20 let cirka mohou být fuč. Nebo třeba do 50, ale to už je jedno. Když ten rozklad bude správně nastartován, tak už je to potom jedno, jak se to rozloží v čase, skoro jedno, tedy řekla bych. Ale to se nestane, protože východisko tady je. A Nikita to velmi erudovaně popisuje, takže pojďme pokračovat, já ještě jednou to přečtu. Nuže, my hlavně musíme všechny síly soustředit na odrazení lidí od toho, aby chodili do ulic a potom je potřeba jen ve správné chvíli po koordinovaném odpisu Matoviče zhora v důsledku amerických voleb převzít iniciativu a stanovit si vektor cílů ČSR. Jen tak budeme moci stanovit svá pravidla, svoje pravidla a být balancujícím mechanismem rovnováhy v nové Evropě. To znamená stát se novým centrem koncentrace ideologického řízení. Musíme jen vydržet, dokud globální prediktor nepotopí Matoviče a stranoviky, čili americké státní elity, buď cílenými infolíkmi, čili úniky informací, nebo vyhlášením neplatnosti voleb. A za žádnou cenu nenechat se vyprovokovat do bratrovražedné občanské války. Pomlčka, poslední naděje dzurindovců, penťáků, neokonů a Matoviče, jak se zachránit před spravedlností za jejich zločiny. A teď pár slov pro Matoviče. Nemysli si, že se ti kamsi podaří zdrhnout, ty šmejde. Už teď ti je přisouzená úloha obětního beránka a chlapce pro bití.
Vždyť 9. října v jeden a ten samý den byla medializovaná zpráva, že Matovičovi byla udělena pokuta za bydlení v neskolaudovaném bytě. To už ani není směšné. A zároveň večer ČT2 promítala film Kandidát, natočený podle scénáře M. Havrana už v roce 2013 a promítaný až teď, který mi ilustrativně ukázal, jaké technologie americké státní elity uplatňovaly při volbě Kisky, Čaputové a jiných chudáků, jakož i o úloze médií v Majdanu v návaznosti na vraždu jejich spolupracovníka Jána Kuciaka. Je zajímavé, že to odvysílala ČT2 už druhý den v řadě po filmu Trhlina z 8. října. Každopádně předpokládám, že ČT2 to promítala proto, protože slovenská média si nemohou dovolit to promítat, avšak informace se do Infopola dostat musí, do Infopole dostat musí. Ech, Bárdy, Balogová, toto nerozchodíte nikdy. Proti globalistům se čůrat, když to tedy řeknu slušně, nedá. A co se týká Matoviče, ty ubohý a ničeho pořádného neschopný klaune, který jsi tady vždycky šířil jen nenávist, anarchii, státofobní reflexy a naočkovával lidem kult vandalismu, šikany, linčování a donašečství, čili udavačství, který jsi šel pokrytecky a trestuhodně hrdě vyvřískat na náměstí, tancujíc na hrobě Kuciaka, o vraždě kterého všechno dobře víš. Ještě budeš na kolenou Fica prosit, aby ti dopřál pro tvůj nanicovatý život v uvozovkách bezpečný proces a v uvozovkách s bezpečně garantovanou sazbou, než aby tě předhodil zuřivému davu, neboť ty, ty svoloči, máš velmi rád život, celý ten tvůj si se jen poflakoval a užíval si. Přemýšlíš v intencích, v uvozovkách teplé, studené, sytý, hladový, peníze, chudoba, výsluní, vězení. Ty nechceš umřít, i kdyby tvůj další život měl probíhat v úloze poskoka silného kápa v base, šmelícího cigarety. Já vím, ty si myslíš, že dřív, než by zničili tebe, ty stihneš zničit Slovensko 17. listopadu, kdy prostřednictvím provokace, na které se už byli dohodli Kolár a Haščák v Borgulově hotelu, vyvoláte na slovenských ulicích občanskou válku, o které si vy podliaci myslíte, že může být kontrolovaná, budiž příkladem vámi oblizovaná Ukrajina. Teď tady kousek přeskočím a čteme dál. Otázka stojí, zda se lidé dokážou uklidnit a zůstat doma, obzvlášť 17. listopadu. Já vím, že všichni trpíte, ale víte co, je to především částečně zasloužený trest za vaše většinové volební rozhodnutí v logice Lebo Fico. Ukázali jste, že nedokážete rozlišit pravdu od lži, dobro od zla. Ochápání nějaké v uvozovkách konspirační teorie řízení ani nemluvě, tady má asi na mysli KSB. Nemůžete tvrdit, že jste při mainstreamu neměli, vedle mainstreamu neměli na výběr z alternativy, ačkoliv je pravda, že většina poslední, tedy alternativy, také fungovala v logice Lebo Fico, ale pokusy tady byly. Teď tady píše Nikita, že doslovně varoval, že pokud lidé budou volit v duchu Lebo Fico, čeká nás, tedy Slovensko, socioekonomická katastrofa. A nebyl sám, nebyl sám. A teď se tu v uvozovkách patrioti, kteří celou tu dobu i teď ty věčné Harabinovy invektivy typu, teď je tady nějaký odkaz, kteří i teď jenom plivali, zrazovali a pomlouvali Fica, nechtěli mu přiznat očividné zásluhy
a řídící kvality, tak ti samí patrioti, kteří mají paralelně s většinou státních institucí dokonale nahlodaných za slavné Pelého vlády, vlastně máslo na hlavě kvůli tomu, že to horečné psychologické ovzduší v předvečer voleb zavinili, tak tito v uvozovkách patrioti si teď hrají na pohoršené. Teď následuje dost dlouhý odstavec o tom, co se na Slovensku děje, jaká je tam šikana a prakticky teror, i když pan Nikita to takto, myslím, nenazývá, ale to je jedno. A ten odstavec je ukončen slovy. Vy si myslíte, že je náhoda, když Pjakin v jednom z podzimních videí, tedy vydání, otázek odpovědí, ukončil vyprávění citátem od Julia Fučíka Lidé bděte? To se vztahuje k tomu, že vysvětluje, že opravdu je nutné nedopustit krveprolití 17. listopadu a popisuje, jaký ten stav tam je, že je to de facto fašismus a tak, takže k tomu se to vztahuje. A teď si přečteme závěr. Drazí spoluobčané, sám jsem z toho celého naštvaný, obzvlášť po tom, co jsem se 4 roky v kuse snažil šířit nějakou tu elementární politicko-koncepční osvětu. Ale teď toto období jednoduše musíte přetrpět. Já vím, co to je třít bídu. Nebojte se, nezničí vás to. Z pohledu biskupa Cyrila Vasila, který vlastně předložil ucelený program Matovičovy vlády pro nejbližší období a jiných, jsme prý ještě ani pořádně netrpěli a určitě budeme trpět mnohem víc. Ale ubezpečuju vás, že všechno se dá překonat, když člověk přemýšlí. Ty Vasilovy chotelky jen ukazují, jakou žalostnou nevědomost o globální politice vykazují hodnostáři našich církví, které jsou také v Majdanu namočeny až po uši. Znovu jsme u filmu Kandidát. Ten film jsem kdysi viděla, je to otřesné. Přátelé, podívejte se na to, určitě bude na Uložto. Znovu jsme u filmu Kandidát, který vám tímto velmi doporučuji ke zhlédnutí. Uvědomte si, že stačí jedna krvavá potyčka, jediný výstřel nějakého známého, pomlčka neznámého, ukrajinského snajpra, o kterém se zjistí, že je vlastně Gruzínec, jediná bomba. Stačí první prolitá krev revoluce, aby se nám situace vymkla z rukou a degradovala do stádia otevřené občanské války. Je třeba jednat střízlivě a klidně jako Fico, sbírat politické body, mobilizovat už teď všemi dostupnými způsoby budoucí elektorát, šířit znalosti a urychleně realizovat masový politický ligbes. Tak to nevím, co má na mysli, snad to ještě vyplyne, obzvlášť mezi zmagořenou mládeží. V perspektivě, pokud budou volby zneplatněny, vypíšou se nové, které, pokud máme přežít, musí Fico vyhrát se ziskem nad 40%, po čemž bude následovat okamžitá a rychlá očista soudnictví, médií, vyřešení Kuciaka a Gorily, odepsání Penty a převzetí řízení nad SIS. Musí být znovu nastartovány a znovu oživeny velké makroekonomické keynesiánské projekty, například dostavění dálnic, zemědělství, strategické podniky, širokorozchodná trať. To všechno máme na dosah, protože západní elity nám budou muset ustoupit, pokud je přitlačíme ke zdi kompromatem ve věci jejich přímého zapojení do našeho Majdanu, nepokrytého zasahování do našich vnitřních záležitostí. Ke konci prvního období, nebo nejlépe už v polovině, je třeba vyzdvihnout otázku znovu sjednocení ČSR. Připravit informační pole pro celonárodní referendum, které projde.
Fico se stane novým prezidentem obnovené ČSR a bude bezkonkurenčně nejdůležitějším politikem v Evropě po Putinovi. Kdo ovládá Československo, ovládá Evropu. Toto je jediná schůdná cesta, jak zachránit svobodu a suverenitu a budoucnost slovenského a českého národa. Naprosto souhlasím, vážení přátelé, na 100%. Možná se to někomu nelíbí, ale je to cesta k vítězství, ke svobodě a mimo jiné jen a jen tehdy nám Rusko pomůže s bezpečnostními garancemi a udrží na uzdě Poláky a Maďary. Autor Nikita, nvoo.org, vydalo na svém webu 27. října 2020 a já jsem velmi ráda, vážení přátelé, že jsem vám tento článek a celou sérii těch 3 článků mohla zprostředkovat. Uvidíme, jestli bude ještě pokračovat, ale tady v tuto chvíli se mi zdá to téma pro teď uzavřené. Tak si počkáme, jakmile bude něco dalšího, rozhodně se můžete těšit, že vám to přinesu. Já vám děkuji za pozornost, bylo to ve své podstatě velice optimistické, tak to je, tato možnost se nám tady otevírá, tato možnost se rýsuje a je to jediná cesta k záchraně obou národů. Nehledě na to, že téměř každý nebo rozhodně mnoho lidí, kteří v bývalém Československu strávili nějakou delší dobu, nějaký důležitý pro ně čas, tak ti všichni nebo drtivá většina budou mít pocit, že se vrací domů a že bude dobře. Dáme si písničku a následuje Letem světem internetem.